Ještě k tomu mýmu konceptu, co se týče toho vlastně toho suprapočítače pro akademiky z těch státních počítačů a mobilů, jo, tak vlastně asi mělo být udělané výběrové řízení, jo, respektive vždycky mělo být výběrové řízení vlastně na počítače ve státní správě asi takový, že vlastně to, co jsem tam psal, že v těch počítačích měla být ECC RAM a v těch počítačích měla být ECC RAM i u grafických karet, aby pokud by probíhaly výpočty na grafických kartách nebo na procesorech, tak aby tam nevzniklo prostě, aby tam vlastně nevznikla nějaká výpočetní chyba. Prostě ty ramky dělají chyby, sami se přepisujou, prostě nebudu to tady rozebírat, ale prostě ty ECC RAM by měly být ve všech počítačích. Linus Torvalds to sám prostě veřejně říkal několikrát, že prostě ty počítače dělají chyby. Já jsem si to taky zkusil a prostě když prostě jedete výpočty na grafických kartách, tak prostě ta ECC RAM přepisuje bity a pak ten výpočet není precizní, protože prostě se ty bity přepisujou a pak tam vznikají odchylky, které při některých výpočtech jsou prostě změní pak výsledek celého toho výpočtu. Takže co se týče tohohle, tak jako vzít notebook, vzít horkou vzduch, vyletovat čtyři čipy, které jsou u grafiky a naletovat tam ECC čipy, není to nic složitýho, jo. Nebo respektive objednat, udělat zakázku s tím, že chceme ve státních notebookcích prostě ECC RAM u grafik. Ono by se to pak rozjelo na celém světě, ono by se to jednou, dvakrát, třikrát podařilo vysoutěžit a pak už by se to stalo standardem, jo, takže ono houby zlé, jo, ono spíš by to mělo pozitivní efekt než negativní. A co se týče tohohle toho, tak jako když by to naběhlo třeba, jak jsem to říkal, že by zaměstnanec dal vypnout počítač, on by se zapnul a naběhnul by třeba do Linuxu, tak tu chvíli už by ten Linux musel využívat jedno výpočetní jádro pro svůj běh a už by nešlo využít třeba ze 4 jádrovýho procesoru všechny 4 vlákna nebo 8 vláken podle toho, jaký by tam byl typ procesorů, že jo. A proto mě třeba napadlo, že by mohli zasednout akademici a vyvinout prostě BIOS, nebo BIOS, jo, se to říká, a že ten BIOS by prostě, že by vám prostě zaměstnanec by dal vypnout počítač, ten počítač by se zapnul a BIOS by naběhnul do režimu prostě chcete spustit operační systém nebo spustím se do režimu výpočetní jednotka, jo. A ten BIOS by se připojil k internetu a ten BIOS by dostal prostě, ten BIOS by dostal z internetu prostě nějaký pakety, který by zadal procesoru prostě k výpočtům nebo grafické kartě, jo. Takže když to vezmete takhle, tak nechá se to takhle udělat, jo, nechá se takhle vydělat a jde jenom o to, aby tam zasedli prostě nějaký ajťáci a řekli, jo, hele, přes ten BIOS, jo, přes ten BIOS by to bylo dobrý, umíme to, prostě umíme to udělat, nebo neumíme to udělat, a jo, musíme to nechat běžet na tom jednom jádru a zbytek jader teda dát k výpočtu, když bych mluvil o Linuxu, protože Linux není špatný na tohleto, takže aby tam nevznikaly chyby, jo, nebo říkám lidi, k tomu už se musí prostě posadit lidi, kteří se tomu věnujou a kteří to prostě dokážou prostě opravdu naprogramovat. A já tady jenom o tom mluvím, prostě jak bych to zadal jako koncept, prostě jako koncept bych to zadal takhle prostě nějakým odborníkům, aby se tomu pověnovali. A co si budem naučit, se dá skoro všechno, ale já se tady nebudu učit tohleto, abych to tady pak jako mohl vládě jako nanandat, jo, třeba. Takže to máte k tomuhle a nevím, co k tomu víc dodat. Myslím si, že by bylo dobré začít do politiku bodat.